Zdravíčko, já tě vítám u nového videa a dneska se společně opětně podíváme na vaše výtvory. Určitě tohle video nezapomeň dokoukat až do konce, dej odběr na tenhle kanál, zapni si zvoneček, aby ti žádné mé video neoteklo a určitě sleduj můj Instagram, kde se vždycky dozvídáš, kdy tohle video budu točit, takže aby si mi mohl poslat obrázek, tak mě tam určitě nezapomeň sledovat. Jako první tady začneme trošičku z ostra a máme tady rovnou portrét, to Neymar. Jde vidět, že se teprve učíš malovat, nebo učíš, zkoušíš, ale za mě to vypadá pěkně. Trošičku bych asi zlepšila tu pusu, tady na koncích to vlastně má člověk vždycky tak jakoby do té jedné linie, že mu to nejde do kolečka, a aby to nepůsobilo takhle jakože kačeří obličej. Možná bych trošičku zmenšila ty oči, ale jinak si myslím hezky, máš to krásně vystínované. Od stejného člověka tady mám i botu, což je za mě hodně povedené. Velice precizní a moc se mi líbí, že jsi to vybarvil fixama, je to takové krásně výrazné. Jdou tady trošičku vidět takové ty linky spojené, kde jsi to vlastně přerušila, pak si to zase začal jakoby domalovávat tu linii. Tam trošičku jdou vidět ty spoje, to tady už jakoby fakt hledám nějaké nedokonalosti, každopádně moc se mi to líbí, určitě bych to trošičku i vystínovala, hlavně na tom vršku té boty, vlastně na toho jazyka a na té špičce té boty, myslím si, že by to působilo líp. Následující obrázek je velice zajímavý, moc se mi líbí, je takový krásně čistý, precizní, když si tam použila jenom pár barev a to si možná jen nakombinovala, každopádně moc se mi to líbí, je to zajímavé, takový obraz, který by si rád pověsil na zeď. Od stejné holčiny tady mám tuhle velrybu, která se mi naprosto líbí. Líbí se mi, jakým stylem si to namalovala. A popravdě bych si tohle určitě pověsila na stěnu. Si udělala tu oblohu, ty vlny. Máš to krásně precizně vymyšlené a precizně zpracované. Moc krásné. Dále tady mám holčinu, která zamýšlela nejspíše namalovat mě, jak vlastně držím obrázek, který jsem malovala pro Moona a Nudličku. Tenhle nápad se mi moc líbí, je to hezké, je to roztomiloučké. Určitě bych se nebála do toho dát více času. Každopádně základ si myslím, že máš krásný. Líbí se mi to, určitě bych tam třeba poladila nějaké vystínování. Takhle se mi to moc líbí a i ten detail toho, že jsi tam vlastně přidala ten obrázek, je to moc miloučké a děkuju. Tady tenhle panáček z Lega se mi velice líbí. Vidím tam prostě tolik detailů, že byla by škoda, kdybych to tady do tohle videa nedala. Hrozně se mi líbí to barevné zpracování. Já sama osobně strašně mám ráda kombinaci fialové a modré. Přijde mi, že to dělá krásný kontrast a ladí k sobě tyhle dvě barvy. To by se to neskutečně povedlo, fakt jako různé záhyby toho Lega. Vypadá to fakt krásně. Reálně mám pocit, jak kdybych to viděla 3D teďka před sebou. Fakt to je povedené. Moc se mi líbí. Tenhle obrázek je prostě wow. Vypadá to naprosto nádherně. Tolik detailů, dala si s tím tolik práce. A já, jak už jsem říkala, určitě v nějakých minulých videích mám strašně ráda malby nebo obrázky, které jsou namalované pouze fixem, protože to má prostě takový svůj jináčí vibe a neříkejte mi, že tenhle obrázek nemá prostě vibe. Vůbec jako bych tomu nic nevytkla. Ten obrázek je krásný takový, jaký je, fakt jako, že je to wow, prostě úplně bomba. Určitě bych si ji třeba dokázala představit jako nějakou superhrdinku v komiksu, úplně to má takový strašně dobrý vibe. To hrozně se mi líbí ty vlasy, jak jsi tam i pohrála s tím, že jsi zapletla ten sulík nebo ten copánek, je to úplně krása. Vystínované tak máš krásné ten kroj, jak to tady máš nádherně nařasené, jak jsi s tím fakt jako vyhrála, jde vidět, že jsi s tím dala velikou práci a já to strašně oceňuju, protože víme, jaké to je, si dáváš jako s něčím záležet a trvá to strašně dlouho. S tuškou dokážeš manipulovat úplně nádherně, víš, kdy přitlačit, kdy máš být naopak jemná, nádhera. Tenhle obrázek má taky něco do sebe, abych pravdu řekla. Vidíme tam nádherný kontrast mezi zdravou zeměkoulí a nemocnou zeměkoulí, když to takhle řeknu, na druhé straně je vyschla. Na pravé straně je prostě krásná, čistá příroda. Na výtvarce jsem malovala něco podobného, mám pocit. Já bych asi možná při tom přechodu, jak už u toho stromu, tak u té zeměkoule, tak u všeho, třeba bych já osobně tam trošičku přitlačila víc na ty pastelky, aby tam šel vidět ten kontrast, aby to prostě působilo tak jako barevněji, ale takhle si myslím, že to taky vypadá krásně. Možná to jenom na té fotce takhle jako působí, ale nejde tam moc vidět jakoby to pozadí, to kontrast, kdy to vlastně jako to nemocné a začíná to zdravé, jestli chápeš, co tím chci říct, tak si myslím, že to úplně tolik nevynikne to pozadí, že je to takové mdlé trošičku, ale nápad je to krásný. Tuhle holčinu už jsme v jednom díle měli, krásná detailní práce, hrozně se mi líbí, jak si tam udělala zase tu srst. Možná se budu opakovat, ale fakt jako máš krásný cit pro detail. Líbí se mi, že jsi vyhrála i tím osvětlením a určitě se tomu věnuj dál. Určitě bych na něm trošičku
zlepšila opět mě tu pusu. Určitě krásná práce, hrozně se mi líbí ty vlasy. Zapracovala na těch řasách, protože řasy jsou fakt jako těžké namalovat. Já sama s tím mám jako problém. Já jsem třeba fakt úplně neskutečně pyšná na tohohle člověka, který tohle namaloval. Miluju ten obrázek. Sama bych si takhle přála malovat s pastelkama. Kolik detailů tam máš, já to naprosto miluju. A tady jsou takové obrázky, kde malujete i mě. A mě to dělá úplně strašnou radost, ani nevíte jak. Dokonce jsem si i sama sobě podobná. Cením, že jsi zdala práci s tou košílí. Hrozně se mi to líbí, je to krásná práce. Stejného činy tady mám další obrázek a je to úplný kontrast toho, co jsme viděli předtím. Barevnější, je to hezčí, zase moje oblíbená kombinace fialová, modrá. Působí to velice profesionálně. Dokázala bych si to klidně představit v nějakém komiksu. Hrozně se mi líbí ty vlasy. Ty jsou fakt jako hodně dobré. Vypadá, že má velice zdravé vlasy. Líbí se mi i vlastně, jak si vykonturovala, což je krásný detail. Možná bych ji trošičku zvětšila nebo prodloužila ty ramena, aby nevypadala jako, že taková cucla, když to takhle řeknu. Určitě bych do tohohle obrázku přidala více jakoby chlupů tomu pejskovi, aby nepůsobil tak hole, když to takhle řeknu. Asi to je spíš i tou fotkou, mám pocit, že tam jdou vidět nějaké jakoby náznaky srsti. Určitě bych to prodloužila i jako do stran, aby působil tak jako víc huňatěji. Se mi líbí ty oči, ty jsou moc krásné. I ten nosík se ti povedl. Myslím si, že když tam ještě přidáš více těch chlupů, tak si myslím, že to bude dokonalé. Tenhle obrázek mi přijde naprosto roztomilý a už asi můžete vidět proč, protože ten človíček má roztomilého potkánka na hlavě. To nádherný nápad. Líbí se mi to, má to takový zase svůj styl. Prostě pokračuju, protože ti to moc jde a je to krásný obrázek. Celkově v mých videích asi nebylo úplně moc anime postav, takže jsem ráda, že tady nějaké máme. Určitě bych se nebála to vybarvit. Myslím si, že kdyby si tomu dodala tu barvu, tak by to právě vypadalo úplně jak vystřížené z nějakého anime. Kdybych to brala jako náčrt, tak to vypadá krásně. Asi bych nic na tom úplně nějak neměnila. Lištičku spíš asi červená panda to je, že? Moc se mi to líbí, je to takové jednoduché, krásné, decentní, precizní. Hrozně se mi líbí, jak je to vlastně namalované z boku, protože většina obrázků je vždycky namalovaná jako zepředu. Taková hezká změna. Je to krásně vystínované a asi nemám nic, co bych tomu vytkla. Krása. Celkově se mi hrozně líbí tenhle styl, kdy je prostě jenom třeba zelenina a působí to strašně tak jako umělecky, kde tam úplně krásně vidět, že víš, co děláš. Fakt ta paprika vypadá prostě úplně nejvíc realisticky. Jak to není na takovém tom bílém papíru, tak to působí strašně dobře. Další portrét, který je velice jemný. Nejsem si úplně jistá, jestli to je tuškou nebo fixou, ale možná obojím. Hrozně se mi líbí ten malinký nosík, jak je tak působí jako začerveně, fakt jako povedené. Hrozně se mi to líbí. Akorát bych možná trošičku zkusila nějaké jinačí styly, co se týče vlastně toho balónu a co se týče toho nebe. Protože mi přijde, že vlastně ono to strašně splývá, jak je to stejným stylem obojí namalované. Ale jinak se mi to moc líbí, to nebe, to je krásné. Líbí se mi hrozně i jak si vybarvila vlastně ten prst. Působí hodně realisticky, ta žabička vypadá realisticky. Ty přechody dokážeš pracovat s pastelkama, že na to dokážeš přitlačit, že se toho nebojíš. Na tomhle obrázku bych určitě zapracovala na těch lítkách nebo na těch nohou, protože každá strana je úplně jinačí. Na pravé straně máš moc úzké lítka a na druhé straně máš moc husté. Určitě bych si dávala i pozor na to, že jak má vlastně tu hlavu a má přesto ty vlasy, tak bych to začernila vlastně tu hlavu, aby tam nešel vidět ten kroužek, protože to nepůsobí moc hezky. Snad nebude úplně vadit, že to na tenhle YouTube dám. Je to úplně něco jinačího. Určitě bych trošičku asi možná vystínovala tu rybu, aby nebyla celá taková jenom žlutá. Dopádně se mi hrozně líbí to oko. Je to detailní hodně, což je super. Tenhle díl bych zakončila tímto obrázkem, což je portrét Adele Brandy. Je vidět, že to dělal někdo, kdo se tomu opravdu dlouho věnuje. Ty vlasy jsou fakt jako nádherné. Hrozně se mi líbí, jak si vystínovala vlastně zase ty klíční kosti, ten krk, úplně skoro všechny svaly kostí. Vyloženě to vypadá jako vyfocená fotka. Tolik detailů, tolik stínování, kde vidět prostě, že víš, kdy ty barvy máš jak používat. No nic, dostali jsme se ke konci videa. Děkuju, že jste dokoukala až sem a vy, kteří jste se tady nedostali, tak určitě nedoufejte, budete v dalším videu. Tak se mějte krásně a čus!